Pane guvernére, tohle je vzkaz, další den, další neděle, další pondělí, to znáte to. Takhle to půjde do té doby, dokud se vy nevzdáte ze své funkce. Dneska byl unesen další člověk a byl zavražděn. Je to všechno vaše vina a vy si za to můžete. Byl unesen členama nelegálních organizací, které řídím já a jsem i součástí nimi, když to přiznávám. Pokud byste chtěli dopátrat tyhle organizace, velice rád vám je výměnou za něco dám. Pokud se chcete ozvat, víte, kam se máte ozvat. Takže pán se tady nebojí, je to vše věc. Tímto chceme to odkázat, aby nenajímali takovýhle kriply, vole. Kundy, vole. Je! Jau! Dobrý.